Plekanec, červenka, Plekanec najíždí před branku, červenka mu vracel do touča. Rusové si dali vlastní gól! Fyodor Tiutin dopíchl tuhle nahrávku červenky za záda Konstantina Barulina a červenka se tak stává prvním střelcem v utkání o bronz. Tak jsem sám hodně zvědavý, jakým způsobem to tam Tiutin dokázal dát do té brány, protože to byla poměrně rána. Roman Červenka si výborně řekl ten kotouč od Plekance, nadpal se tam do té díry, která vznikla v ruské obraně, což za chvíli samozřejmě uvidíme. Teď sledujte Marek Šiklický na Plekance a tam už byl v té díře Roman Červenka. Ta předávka se úplně nepovedla. Aha, nohou, Tiutin nohou, on se snažil zvednout a ten kotouč kopl přímo za Barulinova záda. Tak trochu i zásluhou Fyodora Tiutina se Roman Červenka vrací na tohle šampionátu mezi střelce. Němec zvládl sprinterský souboj s Kovalčukem. Jágr, jeho střela a tentokrát Barulin vytěsnil. Znovu Jágr. Nahazuje tam Plekanec i Červenka, čekali před brankou Čáslava. Plekanec. Puk proběhl brankovištěm. Ještě Červenka to zkoušel od mantinelu a teď už Radulo vyváží. Pravo mu šlape Kovalčuk. Kovalčukova střela a je vyrovnáno 1-1. Tak teď zase Ilja Kovalčuk ukázal, jaký je střelec. To je škoda, takový protiútok zničil v podstatě Rusové pod tlakem a dva docí, protože Roman Červenko to tam ještě dobrusloval, ale Ilja Kovalčuk ukázal svoji velkou zbraň, střelu ze zápěstí. Parádně ten puk napasoval mezi Čáslavovi brusle, takže ten kotouč byl schovaný našemu brankáři. Podívejte se, to nebylo nic velkého. Jedna přihrávka na pravý mantinel, 2-2, navíc backchecking od našich hráčů skvělý, byl tam Červenka, byl tam Plekanec. A ta dobrá rána těsně nad ledem těch 15-20 čísel rozhodla. Ještě takový vrtící se kotouč, ne úplně čistá střela, Kovalčuk dává svůj druhý gol na turnaji a vyrovnává na 1-1. Zvykov přenechal rozehrávku, teprve teď dostává puk, Ovečkin už si nejíždí před brankou, před nohou dostal Kulikov. Kulikov v dobré pozici a Rusko vede 2-1. Tak to je nepříjemná sprcha a nepříjemný obrat. Z podobného místa tentokrát kručí ranou obránce Kulikov, obrací vývoj. Do podobného místa, pod ruku, po druhé za sebou Ondra Pavelec během krátké chvíle, ale Dimitrij Kulikov tam měl spoustu prostoru. Tam chyběl jeden z našich hráčů. Teď se můžeme podívat na celou tu akci, jak se ta naše obrana stáhla necelá na levou stranu a Kulikov sám vpravo. Tentokrát Ondra Pavelec dobře viděl, ale Kulikov našel místo pod paždí. Říká se tomu střela do teploměru. Přesně do podpaždí. No, zase trochu nepříjemné pro brankaře i to, jak se ten puk vrtěl. Všechny ty kotouče se tady vrtí, je to tím ledem a s tím se nedá nic dělat. Ta kvalita ledu je hold taková, že ty kotouče skáčí. 20letý Kulikov tedy dává na 2-1 a teď Jan Marek. Ještě hledal Moráčka. Kozov. Zarypov. Morozov. Rusové dostávají křídla a ostřelují teď Pavelcovu branku. Škola. Je Průcha, Marek. Zpátky na Průchu, Rolínek, Marek. Průcha, je to tam! 2-2! Nádherná akce. Na dva doteky. Dřív Marek na Rolínka, Rolínek na Průchu a ten z první do šibenice. Tady Barulin neměl šanci, to je nádherná odpověď. Už se těším na opakovaný závěr, protože to byla lahůdka. On za Marek zatáhl, dokázal ten kotouč propasírovat na Rolínka, ten okamžitě z první na Průchu. Barulin se přesouval a na zakončení spíše od Rolínka vůbec nereagoval na ten pohyb a Průcha. Tak jako Rolínek, tak jako Marek z první přímo do šibenice. Kovalčuk. Aťušov.
Tečovaná střela, ještě rychlý návrat Ondry Pavelce do brankoviště a Kovalčuk bohužel dává minutu a 7 sekund před koncem první třetiny na 3-2. S tímhle už Ondra Pavelec nemohl nic dělat, už ten tygří skok pravé tyči byl zázračný. Bohužel se hráčům nepovedlo vyčistit prostor před brankou a Kovalčuk se tak dostává dnes ke druhé brance. Tady opravdu Ondra Pavelec už neměl šanci zareagovat na tu dorážku pod horní tyčku, ale chyba začala na modré čáře, kde ať už byl zcela volný, to je ten kotouč, který napálil směr brána, měl čas ho zpracovat, měl čas ho dohrát a Kovalčuk dával téměř do prázdné, protože Ondra byl na boku po tom předchozím skvělém zákroku. Nesmí se nám stávat, aby jsme měli volné obránce na modrou čáru, ty už si na to dnes upozorňoval. Teď se to opět opakovalo. Hráči šikovně před branku Jermanek promáchl. Jenom spíš čekal, že by tam někde ten puk mohl být, on ho moc nemohl vidět. A teď šance pro Jana Marka, Jan Marek ze strany se vrací nikoli, Jan Marek nemůže jít do jiného zakončení než do střely a tu Barulin pohlídal. Teď nepříliš povedené vyhození, průcha a je to gol! Je vyrovnáno 3-3! Máme nového kanonýra, Petr Průcha. Zcela jistě do pravé šibenice. Čekal jsem, jestli nebude vymýšlet nějakou přihrávku, ale je vidět, že po tom prvním gólu si neskutečně věří. Zavřel oči, poslal to doprava nahoru. Barolince stačil jenom ohlédnout. Ale obrovská chyba Jemelina. Myslím aspoň, že to byl Jemelin, který... Já si také myslím, který chtěl vyhodit a místo toho poslal jako svíci nahoru, která spadla k Průchovi. Evidentně zazmatkoval. Petr Průcha si potom tady ten kotouč sebral. Dobře udělal, že nenahrával. Ta hůl, to byla těžká překrážka. A hlavně spoluhráč Petra Průchy, který tam byl vlevo. A Pavelec, teď už vyhozený kotou na Červenka, spěchá za Aťušovem a Aťušov v nouzi posunul jenom Červenkovi. Červenka gól! Červenka dává na 4-3! Tak dnes je to zápas dvou českých střelců. Červenka teď dostal další ruský dárek. Takhle se chodí za kotoučem, takhle se nevzdává boj o kotouč, takhle jako Roman Červenka. Teď šel za ztraceným kotoučem, on viděl, že je trošku rychlejší než Aťušov, ale věděl zároveň, že Aťušov tam bude dřív. Ale nepochopil jsem Aťušova, proč už neudělal ty dva kroky, proč raději k tomu puku nedobrusil. Tak jestli takhle ruští obránci pomáhají Červenkovi, tak už chápu, proč tak rád hraje v Rusku. Ale jak říkáš, byl to sice od Aťuševa trochu dárek, ale Roman Červenka si ten puk vzal do plných a tentokrát to byl Zbyněk Michálek, který mu sklepl puk. Báček. Jágrovým tlakem Červenka dostal od Nikulina dárek. Plekane Červenka, gól! 5-3 a Červenku hat-trick! Nezbývá nic jiného, než zatleskat, protože další nádherná akce. Tomáš Plekanec potvrdil svůj přehled. Napsal, naznačil ránu, ale ten kotouč, to byla střílená přihrávka. Přesně na hůl Romana Červenky, kterému stačilo nastavit hůl tak, aby směřovala do brány a Barulin byl bezmocný. Tak také dnes mohou čepice a klobouky létat, i když tahle dívka se své papachy asi nevzdá. Další nádherný gol, tam Rusové trochu protestovali proti našemu střídání, to se jim moc nelíbilo. No, ale jinak velká paráda. Tam zase Nikulin vlastně ve chvíli, kdy k němu dojížděl Jaromír Jágr, jenom zazmatkoval ten puk, opatrně přimáčkl k mantinelu, aby to nebyl faul, ale přitom Tarasenko nemohl moc hrát. Zinově. Plekanec Tarasenkovi nechal hokejku mezi nohama, ale rozhodčí dnes skutečně hodně nechávají hru plynout. Arťuchin před brankou a Tarasenko doplácal ten puk do tyče a teď skvělý Pavelec. Já jsem zvědav, já jsem tedy přiznám se, měl pocit, že to spíš šlo dovnitř do branky, ale rozhodčí si nechá zkontrolovat na videu, já nevím. Já s tobou, Michale, souhlasím, já si myslím, že to byl gól. Já si taky myslím, že Tarasenko dal gól, ale ano. Když rozhodčí ukazoval hrajte dál, tak jsem trochu znejistěl. Tarasenko to viděl, stál nejblíže u toho. Já si myslím, že to bude 5-4. Jistě, ale porušili jsme takové nepsané pravidlo hokejové, nechali jsme na ledě lajnu, která střelila gól, prostě lajna, která dá gól, musí okamžitě zhledu, musí být další. Bohužel ten puk se jednoznačně odrazil od vnitřní tyče a ještě nadzvedl síťku, tak to bude vidět.
No, tady se nemusíme vůbec dívat na záznam, tohle nám bohatě stačí. Což je tady ostatně záznam. Škoda, když jsme se dostali do dvoubrankového vedení, hned si ho nechat vzít, to je velká škoda. Ha. Ne, já si myslím, že teď je to skutečně jenom formalita. Moráček má rychlost a ještě Rolinka, který podporuje jeho útok. Druhé vlny Marek, gól! 6-4! Honza Marek se konečně trefil a musím říct, že to je hráč, který si to taky moc a moc zasloužil. Za tu černou práci, kterou tady odvádí 100%, ale strašně důležitý gól, odskakujeme Rusům na dvoubrankový rozdíl. Bereme jim trochu vítr z plachet. Už to vypadalo, že z té akce nic nebude a Honza Marek tam doprusil z druhé vlny. Opřel se do toho puší silou, já myslím, že ani moc nemířil, že měl možná zamřené oči a ten kotouč po ledě tam propasíroval pod Marulina. Ale zase rychlá akce, rychlý přechod do protiútoku. 2-1, 3-2. Naši se v tomto směru trochu uklidnili oproti těm předchozím. Zbyněk Michále, Krachunek. Ovečkin ještě drží pásmo, ale teď to neudělal moc šikovně, protože tam překážel vlastnímu obránci a Plekanec má zase našlápnuto, tam ho Rusové brání, seč to jde, ale marně! Plekanec dává bronzovou branku! Krásně Tomáš Plekanec si s tím poradil jako mazák. Nenechal se unést té backendové střele, měl přehled kolem sebe a Matišova poslal po břiše do mantinelu, sám si vybrusil před bránu a zakončil. Ťutin se snažil sfaulovat marně, Aťušov tam kouzal, jak na to Bogánu, ale Plekanec. Krásně, Patrik Eliáš, to zklamání po Švédsku, 16 pryč, to rozhodnutí skončit reprezentaci, doufám také. 5,4 sekundy do konce a Rolas už to ví dobře, že z tohohle bude medaile a teď zdravil diváky. Ještě se tam vyšlápl i na dvě hlavy většího Arťufina. Vyšlápl, vylezl. Teď to přijde, on tady výborně ustál. Tohle už byl od Arťufina faul, on ho tam zametl na led hokejkou. A potom, když dostal na led Zbyňka Michálka, začal tam na něj klekat, tak to samozřejmě reagoval. Vrací se doba bronzová, český tým i z dalšího světového šampionátu odváží medaily. Po loňském titulu letos znovu bronz a hlavně vítězství nad Ruskem v posledním utkání 7-4.